Dopoledne, dámy a pánové, děkuji, Michal bych přivolal za pozvání. Posazen pro mě trošku netradiční polohy, bych vedl nějaké jednání. Obyčejně, když přednáším, stojí čelem publiku u plátna. Já bych rád promluvil o tématu, které je mi blízké, které mám rád, které se zajímám, a to jsou regulační plány. Ukážu principy, tak jak jsme je, principy regulace, tak jak jsme je vtělili do všech stavebních předpisů. A pak bych rád ukázal na jedné konkrétní ukázce, jak se s těmi regulacemi dá pracovat konkrétně v území, abyste měli představu, jak se ty principy o něch uličních stavebních čár a regulované výšky úplně dají uplatnit jako v konkrétním případě, a ukážu regulační plán centra do Břichovice, který je zvážen. Když se řekne regulační plán, tak si mnoho lidí pod tím pojmem neumí přesně představit, co to konkrétně znamená, protože v dnešní době regulačních plánů je velice poskromnou. A já sám, když jsem poprvé začal na tento poli pracovat a zpracovávali jsme regulační plán centra Říčan, tak jsem si vyhledával po republice schválené regulační plány, a skutečně jsem jich našel velmi, velmi málo. Jako jeden z těch lepších jsem našel z 90. let regulační plán od Romana Kouckého na Ústí nad Labem, jako velmi zajímavou inspiraci. Při dalším studiu pro pražské stavební předpisy jsme se velmi zajímali o zahraniční příklady a zajímali jsme se o historii. Rád bych doplnil, a co tady ukazuje hned ten první obrázek, toto je regulační plán státní regulační komise, který byl za první republiky schválen na celé území hlavního města Prahy. Masaryk tehdy založil státní regulační komisi, protože chtěl vybudovat hlavní město nově vzniklého státu. Praha vždy za monarchie hrála do určité míry druhé housle a ty velkolepé investice a stavby do městské infrastruktury a do velkých staveb šly vždycky do Vídně a Praha byla pozaděna. To založil Masaryk tu regulační komisi jako státní, to znamená, měla daleko vyšší pravomoce, než měli pražští radní. Ta komise během 10 let zpracovala regulační plán na celé území města. Začala de facto soutěžemi, napřed se dělala velká soutěž na Letnou a potom se rozdělala Praha na několik sektorů a na velká území se dělaly jednotlivé soutěže a z nich se potom vybírala ta nejlepší řešení a vznikl z toho regulační plán, který zabíral celé území hlavního města Prahy. Bohužel potom přišla druhá válka a komunisté dál nenavázali na to, co se udělalo za první republiky, a celá práce šla niveč. Podle toho regulačního plánu se nicméně vystavily třeba pražské Nivice a řada čtvrtí ještě za té první republiky. A co bych vám velmi doporučil, podívat se na stránky Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy, kde jsou ty regulační plány online k dispozici. A na těch stránkách se můžete doklikat přes ty historické mapy na průměty těch území, třeba je dobře znáte, a můžete si prosvítit ten regulační plán z té první republiky s dalšími územně plánovacími dokumentacemi poté, můžete si to prosvítit s plánem Prahy současným, můžete si to prosvítit s leteckými snímky, je to velice zajímavé. Tohle, co tady ukazuje, je výřez plánu měřítků 1:5000. A všimněte si, jakým způsobem ten regulační plán pracoval. Vidíme tady jednoznačně vymezené urbanistické bloky. Vidíme tady jednoznačně a dobře čitelně veřejná prostranství ulic a náměstí. Vidíme tady krásně vymezené parky. A ten plán je jako takový velice přehledný a velice přehledný a čistý. Když se podíváme do detailu, tohle je
zakreslenou na měřítku katastrální mapy v měřítku 1,2880, které ještě vychází z těch tzv. Císařských otisků z první poloviny 19. století. Tady je třeba hezky vidět oblast u Pankráce, kde vidíme třeba ulici u Pankrácké vozovny, která je tady dneska přetratá bohužel velmi necitlivě tou magistrálou. Ale krásně tady vidíme, jakým způsobem se tehdy vůbec plánovalo a uvažovalo o prostoru a o městě jako takové. Vidíme tady dobře vymezené urbanistické bloky, jak už jsem řekl, a ty jsou buď stavební, to znamená, jsou na nich nějaké stavby, a teď už můžeme tady pozorovat solitérní vily, můžeme tady pozorovat kompaktní zástavbu činžovních domů nebo nějakou řádkovou zástavbu, anebo můžeme si všimnout bloků nestavebních, které jsou pokryty parkem. A mezi tím vidíme to, co jsme v pražských stavebních předpisech definovali jako uliční prostranství, vidíme ulice a náměstí. A ten plán vymezoval konkrétně, přesně a jasně, jakým způsobem ty ulice mají být vedeny a jaký mají být dokonce rozměr. Všimněte si Pankrácké vozovny 40 metrů, tady v ulici na Pankráci tuším je 22 metrů a jsou tady konkrétně vymezeny šířky těch ulic, které obsluhují to území a které rozdělují ta místa, kde se staví a kde se nestaví. Co je krásné na tom plánu, že on mluví o struktuře, mluví o charakteru veřejných prostranství a ta veřejná prostranství přímo a jasně definuje pomocí uliční čáry a pomocí vymezení těch uličních prostranství. Když se k tomu připočteme ještě poměrně jednoduchá pravidla pro výstavbu, tak existovala v té době poměrně jednoduchá a přesná definice podmínek pro výstavbu. Tehdy ještě v stavebním řádu z roku 1884 existoval jakýsi předchůdce dnešního územního řízení. Tehdy stavebník chtěl realizovat stavbu, tak požádal stavební úřad o vymezení uliční čáry. A tehdy měl úřad lhůtu 8 dnů na to, aby spolu s geodetem vymezil stavebníkovi, kde má mít uliční čáru, na kterou potom on vymusťoval tuto stavbu. To v dnešní době z hlediska lhůt projednávání to naprosto fascinující, jak v roce 1884 ten stavební řád pro Prahu byl v tomto ohledu definovaný. Ten způsob práce s těmi veřejnými prostranstvími a vůbec s regulací území v zemích, které nebyly narušeny komunismem, tak pokračoval a pokračuje dodnes. Tohle je ukázka z Vídně, kde zase doporučuji pro ty z vás, kdo to zajímá, můžete se online podívat na jejich územní a regulační plán. Oni to mají spojené do jednoho dokumentu, jmenuje se to Flächenwidmungs- und Bebauungsplan. A je tam fascinující jedna věc v té Vídni. Když se podíváte na území města trochu v širším měřítku, tak vidíte, řekněme, klasický územní plán. To znamená, vidíme plochy, to jsou různé barvy, které nějakým způsobem definují pravidla pro to území. Ale jakmile si chcete trochu nazvětšovat a jít trochu do detailu těm konkrétním pozemkům, tak vás ten územní plán nepustí. On vám nedovolí si nazvětšovat ten konkrétní pozemek, to území, na detail toho pozemku a automaticky se překlikne do toho plánu regulačního. V tomto případě oni tomu říkají zastavovací plán, Bebauungsplan. A ten plán má jiné nástroje, kterými reguluje území a pracuje jiným způsobem. A vychází to obecně z jiného způsobu nastavení plánování. A ten spočívá v tom, že stavební řád města Vídně, který je z roku 1933 a vlastně platí dodnes s určitými novelizacemi, tak říká, že územní plán nestanoví
žádné konkrétní práva a povinnosti pro jednotlivé stavebníky. Přímo se tam píše der Flächenbebauungsplan stellt weder Rechte noch Verpflichtungen auf die einzelnen Bauherren dar. Je to tam přímo takto exaktně řečeno, to znamená, ta pravidla platí přímo pouze z toho regulačního plánu. A tenhle systém je stejný v Německu, je stejný v Holandsku. Od roku 2003 byl zaveden v Polsku a platí i v Maďarsku. To znamená, když oni zpracují územní plán, tak ten územní plán je jako dokument, který je koncepční a který je závazný pro jednotlivé, úřady státní správy a pro samosprávu a pro zpracovatele těch podrobnějších regulačních plánů. V Holandsku se to jmenuje Bestimmungsplan, v Německu, Rakousku je to Bebauungsplan, v Polsku je to plán Mieszczowin, pokud to správně vyslovuju. A teprve ten podrobnější plán stanoví ta pravidla. Já osobně jsem přesvědčen, že tento systém je lepší, a to z toho důvodu, protože oni ten územní plán de facto ponechávají v té koncepční rovině. A já myslím, že u nás je jeden velmi zásadní problém, že my chceme zároveň po územním plánu, aby byl koncepční, a zároveň chceme, aby ten územní plán byl jednoznačným nástrojem pro stanovení podmínek pro rozhodování v území. A já bych řekl, že v tomhle zadání je skrytý, je zabudovaný určitý problém, který se dá velmi obtížně řešit. A myslím si, že lze nastavit územní plán na nějaké menší území, kde to dobře, kde se ta problematika dá de facto do určité míry sloučit, takže ten územní plán obsahuje určité regulatorní prvky. Nicméně nedokáže nastavit to, co umí nastavit ten regulační plán, který jsem toho názoru měl by být jednoduchý. Měl by stanovat pouze ty základní parametry, to je uliční čáru, stavební čáru, regulovanou výšku budovy, případně zastavěnost. A v podstatě ty základní jednoduché parametry. Tady je hezky vidět na ukázce z Vídně, jak tím způsobem třeba oni vymezují uliční čáru. A jak jsem mluvil o těch blocích stavebních a nestavebních, tak tady je hezky vidět ukázka, tohle je blok stavební. A teď ten blok, prosím, vnímejte vždy jako urbanistickou jednotku. V tomto případě není to jako, když se řekne třeba Vinohradský nebo Dejlický blok, že to je soustava, řekněme, staveb, které těsně přiléhají jedna druhé, ale je to jakoby jednotka. Všimněte si, že třeba tady za kostelem mají park, a to je také urbanistický blok, který je vymezen tou uliční čarou. Je normálně volně přístupný, to znamená, podle našeho zákona o obcích, toto za tím kostelem je také veřejné prostranství, protože zákon obcí říká, že veřejná prostranství jsou všechna, které jsou veřejně přístupná bez ohledu na jejich vlastnictví. Tak přesto, že to je veřejné prostranství, tak je užitečné rozdělit právě to, co se děje v tomto prostoru a co se děje. A může se Michale zeptat, tohle funguje jako ukazováno, no. Abych to teď nevykl, to červený. Červený, no. Takže tohle je uliční prostranství a toto je blok, který v tomto případě v této části je nestavební, jak má nastavená pravidla. Tenhle princip mají ve Vídni nastaven i v oblastech, kde bychom třeba mohli si myslet, že ten regulační plán nemůže fungovat. Tohle to je, řekněme, nějaká klasická situace, kterou bychom našli u nás někde na jižních sídlištích. Vidíme tady klasické solitérní domy, které mají nějaké přístupové cesty a jsou to takové ty domy, klasické domy v parku. A všimněte si, že tady oni mají vymezenou uliční čáru, tady dokonce mají řečeno, že třeba 12 metrů je šířka toho uličního profilu, a tady pomocí stavební čáry mají vymezená nějakým způsobem pravidla pro ty stavby. To znamená, tímto nástrojem oni mají zaručeno, že tady nic nemůže vzniknout. Musí se držet v té stavební čáře a mají stanovena pravidla na to, co se děje zde na ulici a co se děje tady. A má to smysl z toho důvodu, že v
v tom uličním prostranství, tam, kde uvnitř té uliční čáry, by měla platit jiná pravidla, než na těch jednotlivých urbanistických blocích. Už jenom z toho titulu, aby se nějakým způsobem třeba sjednocovaly sítě technické a dopravní infrastruktury, aby byla jiná pravidla pro to uliční prostranství, na parkování a tady. Takže má smysl z právního hlediska ty věci rozčleňovat, aby jsme tímto způsobem právě v těch pražských stavebních předpisech nastavili obdobně. Pro připomenutí, podle našeho stavebního zákona, jenom řeknu ten regulační plán, kde ho řadíme, existují tzv. Územně plánovací podklady pro tu vlastní plánovací práci. Jsou to jednak ty vlastní územní analytické podklady, často užívané pod zkratkou UAP, jsou to územní studie nebo politika územního rozvoje. A pak jsou ty právně závazné plánovací dokumentace, které máme ve třech úrovních, zásady územního rozvoje, územní plán, regulační plán. V podstatě tak, jak to jde pod sebou, tak vždy ty dokumentace musí být navzájem spolu souladu. Regulační plán se pořizuje buď z podnětu nebo na žádost a má úplně stejný průběh jako plán územní, to znamená, že na začátku je nějaký podnět, pak se schvaluje zadání stejně jako územního plánu, dochází ke zpracování návrhu, v kterém se potom vede řízení a pak se vydává stejně jako územní plán tím opatřením obecné povahy. Jsou lidé, kteří říkají, že regulační plán lze v naší zemi obtížně vůbec schválit a provést. Já bych chtěl upozornit na jeden důležitý místo ve stavebním zákoně, které říká, že se v návrhu regulačního plánu má stanovit, jaká územní rozhodnutí ten regulační plán má nahrazovat, popřípadě vůbec. Má-li některá nahrazovat. A to bych řekl, že je jedna ze zásadních otázek nastavení regulačního plánu, jestli ten regulační plán nahrazuje nějaká územní rozhodnutí či nikoliv. Pokud třeba nahrazuje rozhodnutí o dělení a scelování pozemků, pokud regulační plán nahrazuje územní rozhodnutí na umístění staveb, potom je potřeba, aby samozřejmě jednotliví vlastníci nebyli připraveni o ta práva, která ze stavebního zákona mají při územním řízení. Pokud by se zastupitelstvo rozhodlo jít touto cestou, že ten regulační plán bude nahrazovat ta územní rozhodnutí, tak je skutečně velký problém ho projednat a schválit. Pokud se ale na začátku řekne rovnou, že ten regulační plán žádná územní rozhodnutí nahrazovat nebude a bude de facto podrobnější územně plánovací dokumentaci, potom ke schválení toho plánu mu nic nebrání, respektive na úplně stejné úrovni, jako je ten plán územní, a já osobně s tím mám zkušenost z těch Říčan a Dobřichovy, kde ty plány jsou schváleny. Je to náročná procedura, trvá dlouho, ale lze toho docílit. Tohle je ukázka z těch Říčan, kde jsme pracovali. Jedna z těch nejdůležitějších věcí, které si myslím, že jedna z nejdůležitějších věcí u toho regulačního plánu a těch nejcennějších je možnost pracovat s veřejným prostranstvím. To znamená, pomocí společné dohody uživatelů území najít cestu tak, jak připravit pravidla pro veřejná prostranství, pro to, co lidi v tom konkrétním území navzájem spojuje, co spolu užívají dohromady. A jsem osobně přesvědčen, že by ten regulační plán se vždy měl soustředit právě na to, co je společné, co je dohromady, co jsou ulice, náměstí, co jsou veřejná prostranství, a neměl by tolik korigovat už to, co si dělá každý jednotlivý na tom svém pozemku. Samozřejmě do té míry, do jaké
ten jednotlivý stavebník ovlivňuje, co se na těch veřejných prostranstvích děje. Tady je hezká ukázka ulice 17. listopadu v Říčanech, kde si všimněte, že na jednom území postavili krásný široký chodník. Když tam jdete, tak vidíte, že vlastně řada obchodů tady normálně prosperuje a ten chodník funguje velmi dobře. Pak o kousíček dál, směrem hlavnímu náměstí, vidíme, že ten chodník úplně mizí. Jakýsi dopravní inženýr tady namaloval profil, kde se velmi dobře jezdí automobily, ale úplně zapomněl na chodce a vlastně nutí lidi vstupovat do vozovky. Přitom podle toho, jak to je zaprášené tady v této části, tak je krásně vidět, že kdyby ten profil té komunikace byl užší a bylo tady víc místa pro chodce, vůbec se nic neděje, protože vidíme, že místa je tady dost, aby to bylo pro ty lidi bezpečnější. Takže třeba vedení této čáry bylo jedno z témat, které jsme my zakreslili do toho plánu, a až se bude dělat nějakým způsobem rekonstrukce nebo přestavba této ulice, něco se tady bude dít, tak už bude potom povinnost ten chodník tady rozšířit. A jsou to věci, které ten regulační plán konkrétně v tom území může ovlivnit. V tom já osobně vidím asi to jeho nejcennější vlastnost, že právě ten regulační plán do těchto věcí může zasahovat a může nějakým způsobem v tom území zkoordinovat a zjednotit, protože plán územní to z podstaty věci už dělat nemůže, protože není tam už taková detailní znalost toho konkrétního území. Dál ten regulační plán by měl stanovit, jakým způsobem se ty jednotlivé domy mají chovat vůči veřejným prostranstvím. Tady je pěkná ukázka stavu současného náměstí a máme tady úplně přesně podle čísel popisný archivní dokumentaci, která se nám podařila najít a dohledat, tak tady máme krásně přesně ta čísla popisná nad sebou, někde se ty domy zbouraly, někde třeba vidíme, na některých místech jsou ty brány vlastně přestavená, takže jsou to jakoby současné vjezdy, to znamená třeba tady u toho domu, tato brána, tato je de facto tady, někde jsou to vlastně podobrány, jakoby i průjezdy do dvora. A tak, jak generace postupují, tak se často ty domy takzvaně zvedaly o štok, jakoby o patro. A teď samozřejmě ten regulační plán by měl stanovit pro toho každého stavebníka nějakým způsobem hranici, o kterou ty domy mohou vyrůst. Protože to, že se stavby nějakým způsobem proměňují v území a mění, bourají, nahrazují novými, je naprosto běžná věc. Když se podíváme na Václavské náměstí, na ty historické snímky, tak je to v podstatě taky to byla taková menší náves s jinými stavbami a pak se výrazně náměstí proměnilo. Ale to kouzlo toho regulačního plánu je stanovení nějaké dohody, kde je Římsa, kde vlastně se má skončit s tou výstavbou, kde je ten limit. V Berlíně třeba měli kompletně na celé území stanoven limit Římsy 22 metrů, a v podstatě platí do dneška, mají vymezená určitá místa, kde dovolují výškové stavby, jako je třeba Potsdamer Platz nebo jiná místa, ale jinak v principu tam ta dohoda zachování určité výškové nivelity platí. Bylo to takovým primitivním pravidlem Římsa 22 metrů, tečka. Když to řeknu jakoby zjednodušeně. My jsme se snažili tyto staré principy, které platily u nás, které jsme dohledali v zahraničí, vtělit do těch pražských stavebních předpisů z toho důvodu, aby existovaly pravidla pro to, jak s nimi dál pracovat, aby se sjednotila terminologie. Protože v právním řádu jsme 25 let po revoluci vlastně vůbec uliční čáru neměli nadefinovanou, neměli jsme řečeno, co to konkrétně znamená, neměli jsme definovanou stavební čáru, neměli jsme definovanou regulovanou výšku budovy nebo vůbec obecně nahlížení na to, jak popisovat výšku budovy, a chyběla tady řada pravidel. Proto doufám, že se snad někdy podaří, aby to, co platí ve
vyspělých zemích okolo nás platilo dříve, že se to snad se nakonec taky někdy vrátí. Že jedna z věcí, o které jsem mluvil na těch ukázkách těch prvorepublikových plánů, je vymezení právě té uliční čáry, která, když se vezmeme nějaký území, dělí to území na uliční prostranství, které zahrnuje na městí a na jednotlivé bloky. A ty bloky mohou být stavební, to znamená, tady třeba vidíme činžové domy, které obepínají ten blok kompletně. Tady můžeme třeba pozorovat nějakou situaci, kde máme třeba dvojdom, jako řadové domky s předzahrádkou. Můžeme uvnitř toho stavebního bloku vidět samostatně stojící panelové domy nebo nějakou jakoukoliv jiný druh stavby, ale vždy se to odehrává za tou uliční čarou, protože tady na těch uličních prostranství a na tom stavebním bloku platí jiná pravidla. Je účelné uvažovat i o nestavebním bloku, který je vymezen parkem. To znamená třeba v této situaci, pokud bych si třeba představili, že to je, dejme tomu, Karlovo náměstí, tak to už má takovou velikost, že by bylo účelné vymezit tam tu uliční čáru a označit toto místo, podobně jako v těch starých regulačních plánech, jako nestavební blok parku nebo zahrady, které ale samozřejmě může mít určitá pravidla, že třeba tady může vzniknout zahradní restaurace, může existovat nějaká dílčí pravidla pro to území. A situace, kdy máme třeba stromořadí nebo nějakou zeleně na náměstí, tak pokud jsou to jakoby solitérní kusy, tak by byly zahrnuty do toho uličního prostranství. A proč ještě ke zopakování jednou ten termín uliční prostranství je nový? Vysvětlím ještě znovu, proč to není veřejné prostranství. Možná by se nabízelo říci, že uliční čára vymezuje právě to veřejné prostranství, ale o to nejde, protože do toho veřejného prostranství spadají právě všechny plochy, které jsou veřejně přístupné bez ohledu na jejich vlastnictví. To znamená, bylo by to třeba, kdybychom si představili, že toto jsou panelové domy, tak ta přístupová cestička kolem nějakých stromů a keřů je veřejným prostranstvím, protože tady není žádné omezení. A kdybychom si třeba tady představili podloubí, tak i to podloubí pod tím domem je veřejným prostranstvím, protože je veřejně přístupné bez omezení. Přitom bylo by nesmyslné vymezovat tu uliční čáru na hraně té podloubí, aby se zadovolili. Ta uliční čára rozhodně patří do té přední. Části. Tolik k uliční čáře, pár slov ke stavební čáře. Stavební čára definuje pravidlo pro umístění stavby, vymezuje určitou hranici, která může být, která nesmí být překročitelná. Stavební čára nikdy nesmí být překročená. A pak lze uvažovat v podstatě o dvou situacích. V jedné ta stavební čára může definovat to, že ta stavba nemusí být přilnuta k té stavební čáře, zarovná se. V Německu mají zarovnávací čára, ten termín na to uvedený. A pak je, anebo platí pravidlo, že ta stavba k té čáře nemusí doléhat a může být od ní ustoupena. Pak je druhá rovina, a tam mluví o vzájemných rozestupech staveb. To znamená, v tomto případě, který třeba ukazuje, je to stavební čára uzavřená, která říká, že ty stavby se mají přimykat k sobě a nemají být mezi nimi mezery. Obyčejnou matematickou interpolací mezi těmi možnostmi toho přimknutí k té čáře a rozestupu mezi vzniká 6 možností, to znamená, existuje de facto 6 typů stavebních čár, nicméně 3 z nich jsou velice jakoby nepoužitelné, spíš teoretické, proto my jsme v těch stavebních předpisech definovali stavební čáry 3, nicméně při zpracování regulačního plánu je možné pracovat i s dalšími typy čár, takže já tady ukážu ty základní, to znamená, je to stavební čára uzavřená, tohle to je třeba ukázka z Davis, těch činžovních domů, které přiléhají jeden k druhému. Ta stavební čára v tomhle případě leží na té čáře.
tohle je čára otevřená, kde když si stoupnete do ulice a vidíte, že ty domy jakoby přeléhají k jedné čáře a mají stejnou šířku před zahrádky mezi sebou vůči tomu uličnímu prostranství. To znamená, tato čára je čára uliční, to znamená, ta vymezuje to uliční prostranství, což je v tomto případě od plotu k plotu. To je uliční čára a ta stavební čára vede zatím. To znamená, my tady jakoby nevidíme přímo fyzicky, ale můžeme ji pozorovat, takže ji poznáme buď z mapy, že ty domy nějakým způsobem přilehají do jedné linie, anebo když se někde máme možnost stoupnout do zákrytu a vidíme ten zákryt. A tady v tom případě ta čára je otevřená, to znamená, má tady mezi sebou otvory, rozestupy mezi těmi stavbami. A pak je stavební čára volná, která říká, že ty stavby, pokud je teda stanovena území, říká, že ty stavby ji nesmí překročit, ale mohou libovolně ustupovat. Není tady žádné pravidlo, které by říkalo, že ta fasáda té stavby musí se k té čáře připnout. Teď jsem řekl o uliční čáře, o stavební čáře, a teď pár slov o regulované výšce budovy. V těch stavebních předpisech jsme ji řekli po výšku římsy, po traufu. Je to z toho důvodu, že toto místo je to místo, které působí na to veřejné prostranství. To znamená, když si stoupnu na ulici nebo na náměstí, tak v zásadě vnímám nejvíce tu římsu, nejvíc mám tu výšku budovy na tento bod. To znamená, ta regulovaná výška budovy není ten nejvyšší bod, který tak stavba může dosáhnout, ale je to místo té hlavní římsy nebo atiky té stavby. A ten systém je velmi dobrý v tom, protože on mluví o řekněme hlavním objemu té stavby nebo o objemu stavby, které působí na to veřejné prostranství, protože kdybychom si třeba tady představili, že to je kostel a má tady nějakou vysokou špičku, tak čemu by nám bylo si říct té úplně nejužší věžičce, jaká je výška té stavby. To je výška stavby jako takové, má smysl samozřejmě také regulovat v určitých aspektech a méně je důležitější ta výška té římsy, protože ta výška mluví o vlivu stavby na to veřejné prostranství. Pražské stavební předpisy, aby nepredikovaly určitý způsob a formu zástavby nad tou hlavní římsou, tak nabízí dvě možnosti, které si stavebník může zvolit. A ty obě možnosti říkají o vnější obálce stavby, to znamená, to pravidlo nemluví o tom, že se smí stavět pouze šikmá střecha o tomto skloru nebo takovéto ustoupené podlaží, jako se dělalo na řady funkcionalistických staveb za první republiky, ale jsou to možnosti, které stavebník může volit a musí se vepsat do toho objemu. To znamená, pokud stavebník splní ten určitý limit, tak může si tady, pokud to není stanoveno tím plánem nějakým jiným způsobem jinak, může tady třeba vystavit střechu valbovou, válcovou, ale musí se vejít do toho rozměru. A aby v případě, když někdo veme třeba stavbu hodně širokou a nastaví si tam ten úhel 45 stupňů, tak aby nebylo možné, aby si tady vystavil třeba podkroví o, já nevím, 10 úrovní, tak je tady dán limit 7,5 metrů po tu horní úroveň té šikmé střechy a 3,5 metrů, pokud se rozhodne stavět. Měření té regulované výšky budovy je možné rozdělit po jednotlivých částech, tak aby bylo spravedlivé posuzování budovy, když je ve svahu, protože když by byla daná nějaká výška, tak umístěním do svahu by pak znamenalo, že třeba tady ta budova může mít pouze jedno podlaží, což by byl určitě logický nesmysl. Možné to posuzovat. A v každé té části musí ta regulovaná výška být splněna a posuzuje se od nejnižšího bodu přilehlého terénu. Tak, tohle bylo
Pardubic, který jsme dělali na úzkou část centra města. Do Přechovice mají asi něco přes 3000 obyvatel, je to příjemné malé městečko na Berounce, dobře dostupné vlakem z Prahy, předpokládám, že všichni budete dobře znát. Jak jsem ukazoval ty úzké chodníky z Říčan, tak tady ukážu úzký chodník z těch Dobřichovic, kde zase regulační plán může s tímto problémem něco dělat. Protože víme, že tady nejsme schopni vymístit tu dopravu, nejsme schopni převést někam jinam, protože vede tahle ulice přímo na most a není možné to nějakým způsobem převelet jinam, to znamená to břímě toho dopravního propojení tady zůstane. Je to nicméně trojková silnice, která zase nemá to zatížení tak obrovské, ale šla by upravit tak, aby vznikla tady určitá šířka. To znamená, třeba tady, já začnu záměrně jedním z detailů toho plánu, aby se si představili, kam vlastně ten plán může mířit. Tady jsou na jedné straně takové rozpadlé statky, které se budou bourat a přestavovat na nové domy. Už když jsme začali tam ten plán dělat, tak už tam byl připraven jeden projekt, který velmi, řekněme, z hlediska objemu nemilosrdně využíval to území opravdu na úplné maximum. Stávající platný územní plán dovoluje výšku 4 patra a vlastně nestanovuje další podniky a ten investor tam v podstatě hodlal to území zastavit úplně jakoby kompletně. Myslím, že to byla právě v Dobřichovicích jeden z důležitých impulzů, proč se zastupitelé rozhodli k tomu plánu přistoupit a proč jej nakonec skutečně silnou většinou 13 ku 5 schválili. Protože on říká, že když je tady nějaká rozpadlá stavba, chcete ji bourat, tak musíte a teďko někam mířit. A mířit je sem. To znamená, mířit tam, aby ta nová stavba ustoupila o nějakou vzdálenost, zhruba 3 metry, tak, aby vedle toho jízdního pruhu mohlo vzniknout ještě parkování, mohlo být vysazeno stromořadí a mohl tady vzniknout široký chodník. I když by se to událo pouze třeba u 3 staveb, tak to má smysl, protože ten regulační plán zase dovoluje vyšší výšku. Nikdo nemůže ty stavebníky nutit de facto stavět novou stavbu na tuto úroveň. A bylo by fiasko skutečně, kdyby ten stavebník tu stavební čáru od tohoto místa vlastně do nějakých 4 pater vytáhl nahoru. A to by skutečně bylo špatně. Dokud nebyl ten regulační plán, tak skutečně to bylo víceméně takové jakoby přesvědčování toho investora, prosím, nedělejte to, je to špatně. A vlastně nebyl žádný jako regulatorní nástroj, jak to pravidlo stanovit. Schválením té regulační čáry, té stavební čáry, která je odsunutá, v podstatě ten stavebník má jasně dané pravidlo. Samozřejmě si umíte představit, jakou diskuzi to vyvolalo tady konkrétně tahle ulice. Já teda tady ukazuju možná jedno z těch komplikovanějších míst jako na schvál, a pak se dostanu ještě víc do detailů. To pravidlo je nastaveno pro novostavby, to znamená, když si někdo ten domeček chce nechat, chce ho opravit, tak ho opraví a bude tak fungovat dál a je taky existuje varianta, že se s tou ulicí nic nestane. Pokud by ale přišel stavebník, který to bude bourat a bude stavět dům nový, tak se potom musí držet těch pravidel a máme tam exaktně nastaveno, kde je ten předěl, kde ještě opravují starou stavbu a kde už vlastně stavím novou stavbu, tak to máme v tom plánu přesně rozepsáno a je to pro ty případy, když si někdo staví ten dům nový, tak by to mělo mířit k tomu, aby se to uliční prostranství dostalo a aby tady vznikly byly vysazeno stromořadí a vznikly širší chodníky.
Podobným způsobem jsme pracovali na hlavním náměstí. Upřímně hlavní náměstí do Bychově dneska vypadá takto. Má tady velice nešťastně rozmístěna parkovací stání na kolmo k té hlavní cestě. Má tady velice nevhodnou výsadbu, která znemožňuje průhled přes to území a mají tady v centru takovou socialistickou samoobsluhu, která ještě nějak relativně funguje do toho hlavního prostranství, ale je naprosto katastrofická v té zadní části, kde jsou takové ty ohavné rampy a zásobování a celkově na to, že ta stavba se dá obejít kolem okola, v tom místě působí opravdu velice negativně. Ten regulační plán zase s tou vizí míří do takovéto polohy, která vymisťuje ta parkovací stání z té kolmé polohy a dává je na podélná stání, navrhuje přesázení stromů, vysázení stromů s výše zapěstovanou korunou, tak aby chodec, který se pohybuje v tom území, krásně mohl to území přehlédnout a cítil tu jeho šířku. Je tady navržena ta stávající stavba té socialistické samoobsluhy demolici a stanovena pravidla pro novostavbu, která zase v detailu řeší, jakým způsobem má být ta veliká a jak má fungovat ta veřejná prostranství. A tady už vidíme zase prostor pro nové stavby, které mají dané pravidla, třeba otevření parteru, tak aby skutečně sloužil lidem a nabízel určité aktivity, obchody, služby pro obyvatele do Břichovic. Celkově jsme si přáli, aby tady vznikl kultivovaný veřejný prostor. Tak pracovali jsme s prostorem, záměrně, že mluvím o prostoru, protože ten regulační plán není o funkcích jako takových, než nepredikuje, co kde konkrétně má, kdo to co dělat, ale mluví o prostoru. To znamená, tady je hezky vidět ten prostor toho hlavního náměstí, kde tohle jsou stávající stavby, a tohle to je objem, který jsme si zkusili vyplnit těmi novostavbami podle regulace. Tady mimochodem je škola, kde bych dal stavbu roku, ateliér Šafrhájek, je opravená a dostavená novostavba. A je tady celá řada takových jako objemnějších staveb, které zvláště třeba tyto vzbudily takovou jako docela silnou nevoli do Břichovicích, nicméně nabízejí dole obchody a služby a konkrétně třeba tahle stavba s poštou a službami jsem přesvědčen, že funguje velmi dobře a vytváří tady velmi jako příjemné prostranství kolem té stavby, které jsme navrhli tady přestavět a přesázet ty stromy, některé zachovat. Tady jsme navrhli v té horní části, protože tady jsou také obchody, aby tady vzniklo takové horní a malé náměstí. A tady byla třeba velice zajímavá debata s jednotlivými zastupiteli, zdali tady tu stavbu nechat, tu samoobsluhu, anebo ji nahradit novostavbou. A nakonec zvítězil tady ten názor připravit ta pravidla pro novostavbu, protože ona dokáže mít fasády ze všech čtyř stran, to znamená dokáže obsluhovat to území. A lepším způsobem vyčleňuje ta veřejná prostranství, než ta stávající samoobsluha. Takže tady ještě vymezení toho území, ta naše zkouška, co to unese, pokud by se to naplnilo ve všem. Tady je vymezení toho našeho území. Ten plán je, pokud by vás to zajímalo, na stránkách města Dobřichovice, volně ke stažení, takže si můžete detailně nastudovat. Tady je ta ulice Palackého, o které jsem mluvil v tom rozšíření. Já tady už nám překliknu do detailu. Tady je navazující ulice 5. května, mimochodem od Markovského, moc pěkně pravená, zpředlážděná. Tady je ta škola, co dělali architekti Šafrhájek. Tady bych rád ukázal vlastně práci s těmi veřejným prostranstvím. V podstatě je to takové, jako když architekt Ivan Plicka mluví, když přetáhnete rukavici, že se vlastně na místo těch domů staráte, co je mezi domy.
to je velmi pěkná knížka od Jana Gehla, dánského architekta, Život mezi budovami, který právě pojednává o tom, co se děje mezi těmi stavbami a jak je možné ten prostor kultivovat a plánovat a zasahovat do něj. A upřímně, žádný z těch jednotlivých soukromých stavebníků nemá nástroje, nemá vůbec na možnosti a nástroje a to veřejné prostranství, které slouží všem ovlivnit. A je to na možnostech města, kdy se do toho plánování pustila a tyto věci určila a definovala. Protože když třeba ukážu tady v ulici 5. května, my jsme třeba vysunuli mírně tu hranu této budovy tak, aby člověk vnímal v průhledu. Vymezili jsme tady nahoře horní náměstí, protože tady je zvednutá nivelita, protože po povodních 2002 tady bylo pravidlo stavět metr nad úrovní ostatních komunikací, což tady vytváří takový předěl. Vymezením této stavby se nám povedlo tady zvednout tuto část náměstí na horní úroveň, kde jsou tady schody a můžeme snadno třeba tuto ulici vést v mírném svahu, tak aby tady vznikly normálně obchody, služby, zase podélné stání, stromořadí. Tady v této části zachováváme parkoviště, dáváme zase pod stromy. Tady v podstatě šestice větších zrostlých stromů s vysoko zapěstovanou korunou nám vlastně umožní tenhle ten prostor spojit v jeden celek, takže když stojíme tady, tak vnímáme celou šíři toho prostoru. Jak jsem už zmínil, někteří zastupitelé si mysleli, pojďme tu stavbu úplně zbourat a pojďme to náměstí mít veliké, ale to by byla chyba, protože by to bylo příliš veliké na to, jak ty stavby jsou nízké. Potom vlastně při určité šíře, to zase už sám třeba kamilosite, a vlastně pokud ta šířka je už příliš veliká, tak už ztrácíme pojem prostoru, už přestáváme to veřejné prostranství vnímat jako prostor a cítíme se jako někde na louce a nejsme schopni ten prostor definovat a určit. Takže je lepší ho v tomto drobnějším měřítku vymezit a rozdělit na několik menších částí. V konkrétním poloze ten regulační plán pracuje s těmi uličními čárami, stavebními čárami a s regulovanou výškou budovy a s definicí zastavěnosti. Takhle vypadá hlavní výkres v tom detailu a samozřejmě, že vymezuje profily a profily komunikací, vymezuje polohy pro stromy, to znamená, umístuje-li se dopravní technická infrastruktura, musí být v souladu s tím regulačním plánem a neexistuje vést třeba kanalizaci tak, aby se znemožnila výsadba toho stromu v této poloze. Ten plán jako takový míří do budoucnosti, to znamená, není to projekt, který má nějaký začátek a konec v realizaci, ale dává pravidla pro využívání toho území, tak aby se koordinovaly ty jednotlivé aktivity do nějakého kýženého celku. Detailu toho jednoho stavebního bloku, třeba kdybyste se rozhodli stavět, řeknu třeba v této části, tak tady musíte splnit přimknutí na tu stavební čáru, musíte tady splnit zastavěnost, která tady v tomto případě je velmi benevolentní, protože zase třeba tady je pravidlo ponechání průhledu na věž zámku z toho náměstí, což byl zase jeden z požadavků, který jsme s místními řešili a je tam zapracován do tého plánu. A pak je tady stanovená ta regulovaná výška budovy, což je v tomto případě dvě nadzemní podlaží plus jedno ustoupené a celkově ta hlavní řím se nesmí překročit 8 metrů. Když se přesuneme třeba o blok vedle, tak vidíme, že pokud budeme umisťovat na stavební pozemku stavbu v této části, smíme jít na 50% zastavitelnosti, smíme mít 15% zpevněných ploch a 35% ploch musí zůstat nespevněných jako plochy zahradní. Ten regulační plán právě velmi dobře umožňuje pracovat třeba s vnitrobloky, protože my jsme schopni tady doplnit další regulační čáru, která třeba v této části říká, že vnitřek toho bloku smí být zastavit pouze 10% zpevněných a 80% dokonce musí zůstat jako nespevněná plocha. To znamená, ten plán umožňuje regulovat tu výstavbu do nějaké podoby, aby tady
třeba v této části vůči Berounce jsme zase vymezili nějaký zelený pruh, který umožňuje nějaké drobné stavby, to znamená do 5% zastavěnosti na tom stavebním pozemku a dokonce 90% je tady ponecháno jako, jako plocha zahrady. Ono nám to pak umožňuje pracovat i v detailu třeba přechodu těch velkých staveb vůči tomu drobnějšímu měřítku, že jsou tady určité přechodové zóny. Začátek, tady to moc neuvidíte, ale třeba tady je povoleno 100% zástavby, to znamená, že se zpevnila ta uliční čára vůči té ulici, tady už to ubývá dozadu a tady potom vůči navázání těch staveb je to nezasedou, to znamená, vlastně sestupnou formou, nebo sestupnou v tomto směru, kde je možné v detailu regulovat ta pravidla pro výstavbu v území. Veřejně prospěšné stavby, ale znovu jenom opakování. Ten základ je v těch veřejných prostranstvích a v té kvalitě těch veřejných prostranství. Tak já děkuji za pozornost. Mě by zajímalo, jak dlouho trval ten proces, když jste začali na tom pracovat, tak jste skončili. Trvalo nám to, když se nepletlo, asi 3 roky. Bylo to náročné, zejména v těch jednáních, kdy já jsem strávil mnoho večerů v Dobřichovicích na jednání, kde samozřejmě nejvíce se o ten plán zajímali ti lidé, kteří v místě bydlí a kdy jsme řešili ty jednotlivé detaily, jako třeba pěší prostup v této části, kdy se třeba tady řada lidí ozývala, že tady nechce, nebo myslela si, že třeba tady je průjezd automobilů, tak jsme museli upřesňovat ta pravidla, aby to bylo skutečně pro pěší. Původně jsme třeba v té ulici Palackého měli 3+1 jako výšku, potom po širokém konsenzu a politických debatách to skončilo na 2+1. Řada těch věcí se v tom plánu proměnila postupně, jak se o něm jednalo, hovořilo a to jako skutečně zabralo dlouho. Nicméně zkušenosti třeba z Německa ukazují, že oni mají ty plány rádi v tom, že se třeba pohádají všichni navzájem, vyjasní si názory na to, jak to území má fungovat, ale pak se nějak teda musí dohodnout a mají to někde zachyceno v tom plánu, to znamená, oni se pak nehádají u každé jednotlivé stavby, ale ty základní věci si mezi sebou vyříkají dopředu a v Německu třeba na rozvojovou lokalitu, pokud má schválený regulační plán, tak a děláte třeba nějakou jednoduchou stavbu, tak jako do 14 dnů dostanete povolení. Jo. Což je úžasná věc, že ten plán vám jako dovolí to, že to trvá nějakou dobu, ty lidi se o to pohádají, ale pak nějakým způsobem si vymezí svoje názory a rozhodnou se pro něco. Ale trvá to podobně jako územní plán. Jo. Děkujeme. Další otázka, prosím. Nenahrazuje, no, tohle nenahrazuje. A jeho závaznost, tedy vůči, nebo jako... No, je to právně závazný dokument. Takže tam nevyžaduje souhlas jako vlastnímu těch dotčených pozemků, ale... Ne, to je úplně stejné jako územní plán. To znamená, je vydán tím opatřením obecné povahy znamená to proto jednotlivého stavebníka, že pokud jakýkoliv stavebník, ať už město nebo soukromá osoba, firma chce realizovat nějakou stavbu, tak ji musí provést v souladu s tím plánem. To znamená, stavební úřad posuzuje, jestli ta stavba je v souladu s tím regulačním plánem. To znamená typicky taková situace, kterou jsme třeba zažili v Měchovicích, kde děláme územní plán, tam je třeba starosta říká, my tady máme takové pěkné náměstíčko, všem se líbí,
jsou tam starší stavby, a ty starší stavby se stavěly vždycky na hranu toho veřejného prostranství a teďko prostě přijde stavební, přinese si nějaký zoufalý návrh typového domku, typu, teď nechci urazit žádné dámské jméno, jak se tak jako prodává, nebo bungalov, a teď ho chce najednou postavit, nevím, 5 metrů od té hranice a de facto úplně pokazit to prostranství. Ptá se mě, jak to máme docílit. Ta šance je jediná, schvalte si regulační plán, schvalte si tam uzavřenou uliční nebo otevřenou uliční čáru, potom přijdu na stavební úřad a když bych tam chtěl prosadit ten projekt, tak ho můžu prosadit jedině tehdy, když jakoby přesvědčit zastupitele, aby změnili ten plán, protože tam je daná linie a ta se musí dodržet. Jo. Závazný je z hlediska těch uličních čárky regulativů, je závazný z hlediska toho, co stanoví. A tady já bych právě chtěl zdůraznit, že ten regulační plán je velice důležité navrhnout správně a dobře. Jo. Protože to není skutečně jakoby práce pro... není to mechanická práce. Je to práce, o které se musí přemýšlet. Musí se uvažovat o tom, jaké druhy staveb místě mohou vzniknout tak, aby se to území třeba nezabilo. Protože k čemu je plán, který de facto to území úplně zabrzdí a zničí. K čemu by to bylo? Na druhou stranu zase plán, který úplně dovolí úplně všechno, taky asi není ve veřejném zájmu, tak je potřeba hledat tu míru. A já jsem přesvědčen, že je zásadní právě definování té vnitřní stavební čáry, té regulované výšky a vůbec práce s tím veřejným prostranstvím. Tomu by se měla věnovat co největší péče a to, co se vlastně už děje na těch jednotlivých stavebních pozemcích, tomu ponechat určitou volnost. Protože ten veřejný zájem já osobně teda spatřuji právě na tom, co je společné, co máme dohromady všichni. Já jsem Ludu Boborská, dobrý den. Já bych chtěla navázat minule, my bohužel jsme v Praze, my nejsme v obci ani ve městě, my ty regulační plány si jako městský část dělat nemůžeme. A možná to je teda už otaz na dovesu na paní radní Plamínkovou, děkujeme, že si dělala čas, přišla mezi nás, protože my tu šanci nemáme, nevím, jestli jste to jednali i na IPR, jestli třeba regulační plány teď začít dělat spolu s metodovým plánem, nebo v jaké jsme fázi. Já určitě nebudu mluvit jakoby za metropolitní plán. Ta pravidla jsou vtělena do pražských stavebních předpisů, to znamená, pokud budou zase platit, tak Praha má možnost a má ty pravidla k dispozici, dá se s nimi pracovat v území i bez schváleného regulačního plánu, protože tam jsou určité instituty, které těm stavebním úřadům umožňují se právě vztahovat uliční čáře k té regulované výšce budovy a řada těch instrumentů by se už dneska dala použít a já doufám, že ten plán bude mít těch několik úrovní, tak jak bylo vždycky chystáno, to znamená, měly by vznikat plány měřítku 1:5000, které právě umožňují tu práci v tom území, protože když to kliknu úplně na začátek, jenom pro připomenutí, jak jsem ukazoval ten regulační plán Prahy, tak tohle je 1:5000, takže vlastně je možnost vlastně pracovat s těmi principy v tomhle měřítku, to je 5000. Děkuju. Já nevím, jestli chcete paní radní reagovat už teďka, nebo jestli ukončíme debatu a příspěvek architekta Pavla Hniličky a necháme vám to slovo. No já, pokud vím, tak nic nebrání tomu, aby se ty regulační plány dělaly. Vím, že se teď připravuje regulační plán tuším na Nebušice, to je první, kde by se měly dělat, nevidím tady nikoho z Nebušic, ale ono to spíš je o tom, že asi teď momentálně nevím, jak na to má i pro kapacitu, protože jsou všichni, pokud je mi známo, vytížení buď prací na metropolitním plánu, nebo byli vytížení prací na VSPčkách a mají tam půlu dalších úkolů, ale v zásadě asi by ten IPR, protože by to měl asi dělat on, ty regulační plány dělat mohl a doufám, že se to nějakým způsobem rozeběhne, ale zatím ty Nebušice jsou
takový pilotní projekt. Ale já se teda moc omlouvám, tady měl mluvit můj kolega Matěj Stroudnický, který ten územní plán měl v gesci rok a je v tom fundován. Já jsem to převzala tak jako nouzově po té, co byl odvolán na posledním zastupitelstvu, takže jsem měla v plánu vás tady přijít ráno jenom pozdravit a předat tady slovo ctihodným odborníků, to se mi bohužel nepodařilo, protože jsme měli operativu a museli jsme tam řešit běžné provozní věci metra, takže já vám k tomu územnímu plánu jako takovému asi nějaká zvláštní moudra nepodám. Pokud je mi známo, a nevím, jestli jste o tom vymluvil, metropolitní plán by měl být odevzdán teď v listopadu, pan ředitel Hlaváček mě o tom ujišťoval, že bude odevzdán a bude otevřen. Napřed se ho bude muset teda prostudovat pořizovatel a poté bude někdy na začátku příštího roku otevřen k připomínkám dotčených orgánů státní správy a také k připomínkám městských částí. No, a myslím si, že jak jsem viděla ty výkresy metropolitního plánu, že tam těch připomínek bude dost a budou tam i připomínky těch dosud, konkrétně teda o odboru ochrany prostředí, protože tam je to v příkrém rozporu, jsou třeba nad regionální biokoridory. Některé věci se podařilo vyřešit a některé věci se nepodařilo vyřešit, ale zrovna tadyhle ty věci jsou mezi těmi, které se nepodařilo vyřešit. A to je asi jediné, kdybyste se chtěli, já jsem od rána lítám, protože se snažíme sjednat nějakou novou koalici, která padla na tom, že jsme se snažili přidat městským částem a doufám, že se teda přidá městským částem, tak prostě vám tímto chci oznámit, že teda, jestli to ještě nevíte, na minulém zastupitelstvu se podařilo prohlasovat, že teda budou městské části mít vesměs více peněz, některé stejně, ale většina více, minimum 2900, všechny městské části z jednoho balíku, maximum 5000. V úterý toto schválila rada jednohlasně, takže já pevně doufám, že to podaří zapracovat do toho rozpočtu a že to tam prostě bude a že to takhle bude schváleno. Tak to je jenom taková malá odbočka, omlouvám se, že jsem odbočila od ryze odborných věcí. My stejně časově dostáváme zpátky mikrofon. Děkujeme teda, že jste za námi zavítala aspoň ke konci toho dopoledního bloku, jsme za to rádi. My jsme tady měli čest mít vlastně i ředitele Petra Hlaváčka součástí té debaty, jelikož opatrovíš probíhá paralelní akce s holandskou ambasádou IPREM a Aspen Institute, takže malinko se střídáme vlastně i naše osazení mezi čtvrtým patrem a třetím patrem. Já, jelikož my se blížíme, de facto jsme překročili 12 hodinu, já bych ještě nechal jednu otázku nebo dvě otázky, dejme tomu na naše teda poslední hosty, na Pavla Hniličku nebo paní radní Janu Plaminkovou. Jandová, já bych se chtěla zeptat, jaký by byl mechanismus nebo jakým způsobem by byla možná prosazení změny v tom regulačním plánu, nebo byla by tady nějaká garance, že nebude jednoduchý způsob, jak si vymoct výjimku z těch parametrů, protože to mi přijde docela zásadní, tohle je velmi hezký a v minulosti to fungovalo, ale jde o to, jak zabránit tomu způsobu, který tady dělá velký zmatek v tom, že se neustále řeší změny územního plánu a výjimky a podobně. Každé rozhodnutí je změnitelné. To se jakoby zagarantovat, že se rozhodnutí bude držet do budoucna bez změny, jde asi těžko. Nicméně jsem toho názoru, jak ví, že je to negativní jev, kdy se z územně plánovací dokumentace udělá trhací kalendář a mění se každou chvíli. A tomu se dá jít naproti tím, že se ten plán připraví takovým způsobem, že není potřeba ho tolik měnit. A v tom bych viděl zásadní věc, jakým způsobem to udělat, aby to tolik nepotřeboval. A na druhou stranu bych se z toho zase tolik nebál, že ta změna je možná. Je důležité, aby ta změna probíhala transparentně, to znamená, aby o ní byl přehled a nebylo to, jak to v Praze bylo dřív, že se to zabalí do nějakých balíčků, o kterých se hlasuje a nikdo ani neví pořádně, co je, nebo respektive ví to dobře a je to na schvál.
tam mohl zašmodrchané, tak aby to nefungovalo. Mně se osobně velice líbilo, že jsem tehdy byl také komisi, která právě řešila ty změny územního plánu v Praze, co zřídil ještě Tomáš Hudeček, a líbilo se mi, že třeba řekl, že každá změna se bude hlasovat zvlášť, byl na to zaveden systém, aby se to dalo sledovat, jakým způsobem se ta která změna řeší, co se k ní děje. A vlastně my jsme tam byli jakési těleso, které mělo za úkol se k tomu jako odborně vyjádřit, než se to vůbec pustí. A mě to vlastně hrozně fascinovalo, jak to, že Praha dělá vlastně tolik změn a vůbec jakoby neřeší kategorie těch změn. A já jsem říkal, podívejte se, ale první věc je přece o tom, jestli zabírám volnou louku nebo pole, a nebo jestli měním funkční využití v rámci území. To je přece úplně tak diametrálně odlišná věc. A jak to, že na to není kategorie? Takže se zavedly kategorie a vlastně se posuzovaly jiným způsobem ty věci, kde se přidává, kde se mění park na zastavitelné území, mění se louka na zastavitelné území, tak na to se koukalo jiným způsobem, než na to, když se třeba mění školství na sport, sport na školství, nebo průmyslový areál třeba na bydlení, protože byla řada zablokovaných míst, kde byl průmysl a někdo tam chtěl stavět bydlení, někde to je dobře, někde špatně, ale na to je potřeba se koukat jinou optikou. Takže já si myslím, že principiálně se těm změnám vůbec ubránit nelze, ale je potřeba je transparentně posuzovat, mít možnost se k ním vyjádřit, vědět vlastně, jaké ty změny jsou, nastavit nějaké parametry pro ty změny. A tady jsem zase nalistoval ten vídeňský regulační plán. Když jsme navštívili plánovače, ty vídeňské, tak oni říkali, že někdy už to taky sami přehání, že už ten plán mají moc podrobný, což je zase ta věc, že to nesmí mít až zas tak strašně moc velkou podrobnost. Nicméně říkali, že jsou velmi rádi, že ho mají, protože oni mají možnost, když přijde nějaký investor s nějakým nápadem, který je dobrý, oni se souhlasí, že ten plán je dobrý, ale on se jim nevejde do té regulace, tak ale mají možnost vyjednávat s tím investorem a říct mu, podívejte se, my máme ty a ty podmínky, tady chceme pěknou širokou ulici, do které se nám musí vejít tramvaj a tady chceme stromořadí, vy to máte moc úzké a my tam chceme třeba stromořadí. A mají možnost vyjednávat s tím investorem a mají něco, proč se tahají jakoby za ten delší konec provazu, protože ten investor, dokud oni to neodsouhlasí, tak si neškrtne. Ať se může soudit, tak chce a neškrtne si. To znamená, tam je vlastně to, jaksi vybalancováno to, že ten stavebník něco chce jinak třeba, než v tom plánu je. A je tam možnost o tom vést diskuzi a jednat a ty změny samozřejmě dělají. Dělají je, ale mají je vlastně tohleto cestou pod kontrolou a jsou rádi, že ten plán mají, protože mají možnost se tomu vyjádřit a potom vlastně ta změna stejně musí projít transparentním způsobem zastupitelstvem. Děkuji moc za odpověď. Poslední otázka teda a... Já bych tady měl dotaz. Josef Antošek, dobrý den. Já jsem se vás chtěl zeptat, jestli existuje něco spíš hlediska sociologie, na kolik chalup má být škola a na kolik tisíc obyvatel má být park a jak velký a tak dále a tak dále a možnosti regulačního plánu. To jsou velice složité otázky. Samozřejmě existují určité rozvahy na počty obyvatel, jak se mají vybavit ty území školami. Existovalo to i dřív a má smysl to určitě hledat. Je samozřejmě velká otázka, jakým způsobem to konkrétně promítnout do územní plánovací dokumentace. Teď za mě říkám dokumentace, ať už je to územní nebo regulační plán. Co tam má smysl a co tam určitě jde dobře, jsou parky. Existuje třeba řada měst, má pravidlo 10 minut do parku, 5 minut do parku. A že se vlastně hlídá území, jak je to daleko v městské zástavbě, jak je to daleko do parku. A když se třeba vymezí území, že tam ty parky chybí, tak se pak hledají cesty, kde je udělat tak, aby vlastně tam ta kvalita života se zvedla, aby ty lidé měli tomu parku jakoby blízko. Ale to je vlastně vymezení určité plochy, určité území, které když se vymezí, tak tam v podstatě je. A dá se to docela dobře. U těch škol je tam samozřejmě trochu problém, že se vlastně to trochu začíná jakoby proměňovat do určitého sociálního inženýrství. Je vlastně
takhle to bylo v těch 60. 70. letech, právě byla víra, že to existuje, ta možnost jakoby najít to dokonalé schéma poměrů, funkcí, že nám to něco tak nějak jakoby přes ty funkce bude jako dobře fungovat a že to umíme nastavit. A ono se ukazuje, že to neúplně dobře funguje, protože máme třeba soukromé školky a nemáme jakoby centrálně řízené hospodářství, které by říkalo, kde co je konkrétně má být. A já osobně jsem přesvědčen, že v území by měly být možnosti, třeba když někdo chce zřídit soukromou školku, tak aby to bylo možné. My třeba v územních plánech vždycky, když je nějaká plocha pro bydlení, tak tam tu možnost necháváme obecně pro tu veřejnou vybavenost, aby nebyla jakoby zablokovaná. Sám jsem prošel takovou jakoby legrační prací, že jsme dělali pro Říčany změnu územního plánu, takové malinké plošky, která se měla ze sportu měnit na školství. Prostě tam měli zimní stadion, pak se nějak, bylo to teda ve sportu, pak nějak zjistili, že mají málo místo škol, tak si udělali změnu územního plánu a řekli, že na tom zimáku má být škola. Tak se kus pozemku vyčlenilo, prošla ta velká procedura, změnilo se to jakoby na tu školu, ale pak se zase prostě tak, jak ten běžný denní život jde dál, tak zjistili, že na novou školu nemají peníze, že budou dostavovat stávající školu, získali na to nějakou dotaci, zjistili, že to v tom území jde, ale to dobře udělat, tak dostavili stávající školu a najednou vlastně zase ten pozemek na tu školu jakoby nepotřebovali, tak se zase dělala změna územního plánu z té funkce školství jakoby na sport. Jo. Tady vlastně ukázka, jak je to vlastně jakoby to ošemetný nástroj, jakým způsobem jakoby s tím pracovat. A já neříkám, že špatně vymezovat prochy pro školství, ale mám určité pochybnosti právě o smyslu z toho hlediska, že ten život že je přece jenom jakoby bohatější a nejsme schopni tolik jakoby zohlednit to, že třeba v tom území není možnost třeba školu postavit to dostavbou, ale jestli musí se nutně předpročit to území třeba pro tuhle konkrétní funkci. Já mám určitou pochybnost, že se právě takhle dá jako plánovat. Já děkuji za odpověď. Jenom doplňme, mě šlo spíš o to, jestli existuje nějaký muster na to, kolik veřejného prostranství má být na X tisíc obyvatel. Říká to vyhláška 501/2006, která říká, že na každé 2 hektary zastavitelného území se má vymezit 10 000 metrů veřejných prostranství. Je to ten institut byl zaveden z toho důvodu, že v těch rozvojových lokalitách, které sídelní kaše na okraji měst, často developeři stavěli velmi úzké ulice a nevěnovali vůbec žádné místo veřejným prostranstvím, tak bylo zavedeno toto pravidlo, ale já osobně jsem přesvědčen, že je přinejmenším velmi diskutabilní, protože ono se to dá relativně snadno obejít. A zase je to takové jakoby obecné pravidlo, které si spíš myslím, že by mělo být doporučením a co by se mělo dělat, je ten plán, který třeba řekne, kde to veřejné prostranství může být, protože vy to můžete v nějaké lokalitě papírově splnit, že někde vám vyjde nějaká folková část, kterou vlastně vůbec nikdo nechce a nikdo tam nechodí, tak to nazvete veřejné prostranství, papírově to máte v pořádku, ale vlastně se tomu území vůbec jakoby nepomohlo. Děkujeme Pavlovi Hněličkovi za přednášku téma regulačních plánů.